Takže čau a vítejte zpátky na Potítku, kde si dneska dáme takový ozdravný pobyt mimo maturitní rozbory a podíváme se na jedno trošku zapomenuté téma z éry českého, slovenského taky dneska, národního obrození. Možná si vzpomínáte, že jsem se v jedné epizodě věnoval knížce Znamení z rodu od Vladimíra Matsury a mluvil jsem o tom, jak bylo národní obrození vystavěné na mystifikacích, protože nešlo jen o o ta dvě rukopisná falza, ale že z falšovaných údajně starých textů bylo mnohem víc, že obrozenci si vymýšleli různé tajemné ženské básnířky a dělali spoustu jiných pozapomenutých alotrý. A minulý týden jsem se ke znamení z vrátil, protože jsem v jednom cestopisu z konce 19. století narazil na takovou poznámku pod čarou o teorii, že slované přišli do Evropy z Indie. No, což mě celkem zaujalo. A jelikož je to téma mimo literární teorie a historii, tak jsem o tom samozřejmě vůbec nic nevěděl a rozhodl jsem se o tom něco přečíst. Měl jsem za to, že Slované od někud přišly, jak to vždycky zmiňují staré české kroniky. A tedy z důvěryhodných studií z, z, ze zdrojů, ty odkazy jsou pod videem, tak jsem se dozvěděl, že víme asi tolik, že Slované od někud přišly. Jsou teorie, že pravlast Slovanů byla někde mezi dnešním Polskem, Běloruskem a Ukrajinou. Jiné teorie říkají, že Slované ani nebyly jako etnikum jednotné, ale jen se volně združovali na základě nějakých společných zájmů a je i spousta jiných teorií. To není téma dnešního videa. Každopádně z historických studií jsem se nedozvěděl ani to, že by s indickým původem Slovanů někdo někdy seriózně pracoval. No, za to jsem se ale vzpomněl na slovenského strýčka jednoho mého kamaráda, který prý s oblibou na rodinných obědech rozvíjel teorie o tom, že slovenština je prajazyk všech slovanských národů a že že na vývoj praslovanštiny mělo vliv působení nějakých andělských sil. No a taky to, že slované jsou evropský pranárod, který přišel z Indie a vyvinuli se z něj potom i řekové, římané a další velké národy evropského starověku. No a tady si trošku popletené teorie mají obvykle dva zdroje. Jednak různé varianty hermetismu, tedy obvykle nějakou odnož pseudofilozofie New Age, a jednak právě různé teorie z doby národního obrození. No a takže jsem opět otevřel Matsurovo znamení zrodu. A co jsem se nedozvěděl? No, o tom bude dnešní video. A všechno to začalo v rámci raného obrození relativně známou debatu o tom, jaký typ verše by česká prozvodě měla používat. Opět si všimněte, jak velkou hrála literatura a její teorie a roli při konstituci při nejmenším našeho národa. Každopádně dneska zcela přirozeně používáme verzifikaci takzvaně salabotonickou, což znamená, že český verš je určený jednak počtem slabik a jednak tím, na které slabiky ve výslovnosti klademe důraz. To no, je jednoduché. No, kdykoliv slyšíte termíny jako daktyl, troche, jamp, 12 slabičný verš, sonet, alexandrín, no, to všechno jsou pojmy spojené se salabotonickým systémem. No jenže v době obrození sice Josef Dobrovský navrhl slabotoniku jako nezbytnou pro potenciální českou poezii, jenže narazil na odpor mnoha svých slavných kolegů, a to včetně Jungmana nebo Šafaříka. No, že na jedné straně hrály roli prostě důvody nacionalistické. Celobotanický systém používá Němčina, takže Šafařík v tom spatřoval pouta otrockého Němčení. Ale na druhé straně pak byla že snaha obrozenců prosadit v české poezii takzvanou časomíru. Což je systém založený na délce slabik, nikoliv na důrazu. Tedy hlavní roli hrají dlouhé samohlásky A, E, I, ale taky dvojhlásky, že jo, O nebo au, i když ta není češtině úplně přirozená. A za dlouhé slabiky jsou považované i některé jiné kombinace hlásek. Nebudu zbytečně zacházet do detailů časomíry. No, není to důležité. Každopádně časomíru užívala i antická, řecká a latinská poezie, no, protože pro ty jazyky byla přirozená. A čeští autoři se pokoušeli aplikovat taky. No, často relativně úspěšně. Časomírou jsou psaná některá skutečně známá díla, třeba Kolárova, ale i mnoho pozdějších textů. A třeba ještě Svatopluk Čech zkoušel časomíru používat a myslím, že i ve 20. století sem tam narazíme na nějaký příklad. Jo, ale opět tedy důvod byl hlavně ten, že Češi chtěli svoji kulturu spojovat spíš s Řeckem a Římem než s Německem. Jo, ale zajímavé je, že třeba Jungmann nejspíš skutečně věřil, že časomíra je pro češtinu vhodnější i jazykově. Jo, nejenom, že to dělal z nějakých důvodů vymezení se proti Němcům. Jo, on psal o tom, jak dá časomíra českým básníkům volnost a svobodu a že je jako zpěv volného verše, který nezná žádného zákona svazujícího. Něco v tom smyslu psal Jungmann. No. A tady to všechno, co jsem teďka říkal, to je relativně známá historie. No, pokusy s časomírou jsou zmiňované i ve středoškolských učebnicích češtiny a prostě se to uvádí jako taková rostomilůstka z českých dějin že zkrátka obrozenci se chvíli hledali, než přišli na to, že češtině nejlépe sedí ten silabotonický systém. A že zkrátka nakonec usoudili, že odpor ke všemu německému musí jít stranou, pokud chceme mít vážně funkční systém, kterým budeme schopni psát umělecky hodnotnou poezii, kterou už potom za Němce porazíme. No, co ale česká kultura ve své paměti neudržela. Fakt, že Jungman si chvíli pohrával s myšlenkou, že by si česká poezie měla inspirovat v indickém básnickém systému, a možná si opět ještě, že? abych tomu dal nějaké intro, tak si ze školy vzpomenete, že první český vědecký časopis se jmenoval Krok a vycházel v letech 1821 a 1840, a i později, ale už méně slavný, a řídili ho Josef Jungman a uh, Jan Svatopulk Presl. A ten časopis měl krásný podtitul Veřejný spis všenaučný pro vzdělance národu československého. A časopis Krok se stal pro národní obrození určujícím. Jo, na jeho stranách probíhaly zmíněné debaty o českém veršovém systému, ale také se v nich diskutovalo o českém vědeckém názvosloví. Jo, obecně to bylo místo, ze kterého povstala česká věda jako taková, při nejmenším její názvosloví. Jo, redaktoři se pokoušeli udržovat rovnováhu mezi místem věnovaným společenským a přírodním vědám a byly zde uh, otištěné i články z oblasti chemie, botaniky, zoologie a třeba člověkosloví jak se ten, tenkrát říkal antropologie. A to zase by vůbec byla kapitola sama o sobě, názvy vědních oborů. Protože krok nabízí mimo jiné pojednání lučebná, pitevná, zeměznanská, dále oblakospit, vodopis. No, můžete zkusit hádat, o které vědy se jedná. Myslím, že někdy to není úplně těžké. No a když se otevřete první stránku, prvního čísla, kroku, tak zjistíte, odkud se vzal název toho časopisu. No, podle mytického soudce Kroka že otce kněžně Libuše a jejich sester, Kazi a Tety. To nejspíš znáte od Jiráska, že jo? Ale ve vodu Kroka spopularizoval už že jo, Hájek ve své kronice. Jo? A tedy první číslo Kroku otevírá báseň Josefa Jungmana, která je nazvaná dost deskriptivně. Krok, jinotajitelná pověst podle hajkovy kroniky na listu 1 až 4. No a to báseň nám připomíná, kdo to byl Krok, podle kterého je časopis pojmenovaný. Cituji z úvodu a omluvám se za špatné čtení starší češtiny. Na popraží lidohlučném posvátného Vyšehradu na Čechově zlatém stolci vyhlasný Hleděvic seděl. Hleděvic, bohomil věštec, s umění zván lidu Krokem. Konec citace. No, celé znění té básně si můžete najít na internetech, je to relativně krátké. Každopádně zajímavé je, že v závorce pod názvem básně je uvedené, že báseň je napsaná, cituji, rozměrem indickým, nazvaným pádja ze soustavy druhé, spravující se počtem silab. No. A tady ta báseň je o několik stránek dále doplněná taky teoreticky. No, Studii Krátký přehled prozody a metriky indické podle Henryho Tomase Colbruka. S tím, že Henry Thomas Coldbrook byl matematika, orientalista, je vlastně považovaný za prvního evropského studenta a později i znalce Sánskrtu. On strávil asi deset let v Indii a překládal ze Sánskrtu hlavně tedy různé hinduistické a právnické texty a potom se věnoval přímo i teorie Sánskrtu. Tady, jak ostatně píše Jungman ve své studii, tak cituji, že prastarý národ indický náramným bohatstvím básně rozličných jak v sanskritu a prakritu, tak v pošlém odtud nejednom nářečí novějším sepsaných se, se honosí, to zvláště za našeho věku pilným angličanům, bádáním odkryto a vůbec ve známost uvedeno. Konec citace. Mimochodem, že měl jsem do té studie asi dvě hodiny a přesto nemám nejmenší ponětí o tom, jak má ten systém fungovat. Další doklad úpadku vzdělanosti, protože dnes už prostě Existují češtináři, kteří neovládají sanskrit ani starou řečtinu. No. Pak nedokážou pořádně pochopit Jungmanovu studii o rozměru indickém pát, já, zvaném. O stude. Mimochodem zkoušel jsem si najít i nějaké novější studie v angličtině, které bych měl spíš asi šanci pochopit, ale Google si s tím Jungmanovým tvarem pát já nevěděl rady a ať jsem to formuloval jak chtěl, dostal jsem tak maximálně články o ajurvédském stravování. Takže pokud se náhodou zabrousí někdo, kdo mi bude moct pomoct to pochopit, tak budu vděčný. Odkaz na nějakou studii by úplně stačil. Nemusíte mi to vysvětlovat do detailu. Ale prostě ten, tu Jungmanovou studii o tom rozměru jsem nepochopil. Každopádně to není důležité. je, že se nejednalo jen o nějaký jako výstřel do tmy. o nějakou izolovanou zvláštnost. Ale že Jungman se pokoušel aplikovat indické systémy i v dalších básnických textech. A pokoušeli se o to i jiní obrozenští básníci. Z těch známějších třeba Antonín Marek, Josef Krasoslav Chmelenský, Jan Slavomír Tomíček. Mimochodem Chmelenský i Tomíček se myslím do naší kulturní paměti nejvýrazněji zapsali kritikou Máchova Máje. Tomíček napsal, že ta jeho básně škvára, která z vymřelé sobky vyhozená mezi skvětiny spadla. A to není náhoda, že se indickou časomíru pokoušeli uplatnit zrovna ty básníci, kteří kritizovali Máchu. To je vlastně jenom další dílek do celé té složité skládačky ideologie národního obrození. A mimochodem u básníků zájem Indie nekončil. No, protože v kroku byly publikované i statě Antonína Jungmana, to byl že, Jungmanův malší bratr, tedy statě o sanskrtu a o hindech a indech a Indie jako takové. No a ty snahy o indicko-českou poezii měly velký ohlas jak říkám, nebylo to vnímané jako nějaká podivnost, ale jako vítězství. A jako důkaz, že se nemusíme vázat na nenáviděné Němce a jejich salbotoniku, ale že navazujeme na velké národy indické, řecké a latinské. No tak třeba Palacký píše spokojeně šéf redaktorovi Kroku Preslovi následující. Cituji. I jest to zvláštní Čechoslova na triumf, že počem čem nynější národové nadarmo dychtí, on již vyvedl, Tedy ta cemanovská dikce je úplně očividná, podle mě. Um, indické časoměrné veršování v řeči své. Jo. A Jungman potom ještě na jiném místě veršuje, cituji. "Chlub se rodem mluvy hindickým. Dávná kvetne tobě tevto nečest. Tvá mluva hindičky jest pastorkyně a má dcera jest. Konec citace. Ale tady, o co se vlastně jednalo a proč ten zájem o Indii? No v první řadě šlo prostě o to, přimknout se k nějakém, jako národ, k komukoliv jinému než k Němcům. Očividně se nabízely hlavně antické národy, ale také Indie byla braná jako země s velkou historií, kolebka civilizace. A sanskrt byl braný jako prajazyk, což vlastně tak trochu je, že jo. A obrazenci chtěli dokázat, že ze sanskrtu se vyvinula čeština, ale i němčina nikoliv. Jo, oni na to šli hlavně přes, přes, formální stránku a Jungmann pořád opakoval, že čeština je podobnější jazyku latinskému a indickému než němčině. S tím, že hlavním argumentem, to je z dnešního pohledu trošku vtipné, bylo sedm českých pádů oproti těm ubohým německým čtyřem pádům. Jo, prostě je to celkem roztomilé, ta logika zatím, že, že všichni víte, že čeština má sedm pádu, to znáte ze základní školy, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokal, instrumentál. Latina oproti tomu jenom šest pádů. Že tam má místo lokativu a instrumentálu ablativ. No a sánskrt má prý osm pádů. Teď neumím sánskrt, ale hádám, že v tomhle se internety nepletou. No, tam má lokativ, instrumentál i ablativ. No takže v tomhle smyslu je sánskrt dokonalý čeština, ale taky starší slovenština, jsou jenom o jeden pát chudší, ale to je v pohodě, to dokážeme zkousnout. A, čeština i slovenština mají dokonce o jeden pát víc než milovaná latina. Že? A nějací Němci se svými čtyřmi pády se můžou i totálně vyspat. To z... Amatéři. No, chlupme se slované, že naše mluva hindičky krásná pastorkyně jest. Samozřejmě slovenština bohužel ztratila pátý pát, ale furt ještě na tom stejně jako latina o dost líp než němčina. No. A, a proč bylo pro ně tenkrát tohle tak důležité? Protože je to celé součástí nějakého ideologického boje. No, Hrálo to roli při konstituování českého národa a když si to uvědomíme, můžeme myslím zase o něco lépe chápat ten strašně zajímavý a unikátní mystifikační podtext národního obrození. No, to, že při boji o vlastní identitu zkrátka malé národy občas nehrály úplně fér. A to není žádná výtka, mimochodem. Naopak je to podle mě důkaz pěkné vynalézavosti jako když v nějaké videohře máte jo, bose, tak toho taky neporazíte, takže na ní naběhnete a začnete do něj střílet nebo mlátit mečem, ale musíte obvykle vymyslet nějakou chytrou taktiku, nějakou přechytračit. Když to zkusíte hrubou silou, tak vás prostě smázne na dvě, tři rány. A stejně fungovalo do nějaké míry národní obrození. No, on no, Vladimír Macuraceli ten, ten proces popsal naprosto výstižně. Už tady na mě bliká citace, takže vám ji přečtu. Nemá cenu, abych se pokoušel o vlastní parafráze. Cituji. Pro filologické myšlení jungmanovské generace je příznačné, že tyto výroky zacházejí s jazykem obvykle již jako s reprezentantem určité hodnoty a ne jako s linguistickým faktem. Otázka genetické nebo typologické příbuznosti jazyků se tak vlastně stává otázkou podílu jednoho jazyka na kladných nebo záporných hodnotách připisovaných jazyku druhému. No, slovanský jazyk je spolu s jednotlivými slovanskými jazyky kladen po bok jazykům antickým a sanskrtu čímž je znova potvrzována jeho kvalita. Ale mnohem řídčeji je připomínána jeho stejně zprostředkovaná příbuznost s jazyky germánskými. Prosazování této koncepce, zvláštní blízkosti tří jazyků na vrcholu hierarchie, tak vlastně vytváří ze slovanského jazyka nejen nejbližšího dědice antiky, ale i nejbližšího dědice staré praevropské indické kultury. Konec citace. No takže mimochodem, když jsme to nejspíš, že jo, všichni jsme se učili o těch brusičích, jazyka, že u těch jejich čisto nosoplenách a kl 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 klapkobřenkostrojích. tak tady ty pokusy o očištění uh, že o od germanismu, tak to nesloužilo jen, jen a pouze k tomu, abychom se vymezovali vůči Němcům. Našlo také o to, aby byl jazyk uh, co nejčist, nejčistší v tom smyslu, že není poskvrněný Němčinou, kterou obrozenci nechápali jako dědice latiné sanskrtu. Od těch dvou jazykových ideálů, které chtěli prostě uzmout jenom pro sebe, jo, pro svůj jazyk. No, ale jazykem to neskončilo, ale protože mh, už jsem dneska zmiňoval Kolára a jeho slávy dceru, tuším, že jsem říkal, že to je, tam jsou pasáže nebo velké pasáže napsané Česomírou a, a s tím, že teda ta sláva ze slávy dcery, ta je ve výsledku braná v podstatě jako bohyně Slovanu že? a od ní je tež odvozené pojmenování Slované. Ono to je historicky trošku složitější, sláva či slávia byly brané spíš jako symbol jednoty slovanů, než vyloženě jako božstvo, ale to je téma na jindy. Stejně jako debata, jestli označení slovana je odvozené od slova sláva, že? nebo od slova slovo. Tady se osobně kloním spíš k teorii, že slovan je od slova slovo. Jednak kvůli označení pro Němce, že? Tedy jako němý Němec, někdo, komu není rozumět, takže dává smysl, že sebe nazveme podobným myšlenkovým procesem, tedy že my mluvíme, známe slova. Navíc podobný postup znám, máme doložený i v řeckém slově barbar, které taky označovalo cizince že výrazem, který je teda onomatopojum, ale naznačuje, že se jedná o lidi, kteří neumí mluvit nebo jim není rozumět. Že to barbar bylo jako bečení ovcí. Každopádně, jak říkám, to je debata na jindy. Ale slávit se no, Kolár se etymologicky odvodil. Teda na jiném místě, ne ve Sláviceři, že bohyně Sláva je příbuzná nebo je dokonce totožná s indickou bohyní, Svahou, což měla být bohyně nějakých těch obětí ohněm. A třeba Živa, že je logicky odvozená od jména Šiva. A dokonce i jméno Čech mělo být odvozené z indické mytologie od slova Kešava, přeložte si na Češava, což mělo být nějaké alternativní jméno boha Višny. No, takže zkrátka, Kolár s etymologickým, špatným etymologickým rozborem odvodil, že česká mytologie je totožná s indickou, takže prostě jsme indové. A co je pro mě fascinující, tak tady na tom místě vlastně stopy o indickém původu slovanů v oficiálních nebo v relativně známých pramenech končí. V jedné kolárově zapadlé je úvaze o slovanské mytologii, kterou odmítli i jeho současníci. No a dneska už ani nejde sehnat v knihovnách. Já nepamatuju, jak se ta knížka jmenovala, něco prostě o bohyni, slávě, takový jako jednoduchý název. A myslím, že to bylo tak, že Šafařík vlastně s Kolárem souhlasil, že slova jsou indického původu, ale když si přečetl tu knížku, tak pochopil, že Kolár tomu vůbec nerozumí a, a změnil názor. No. Ale jak říkám, tady ty stopy končí. Ten Matsura ještě zmiňuje, že v nějakém německy psaném slovníku mýtu se objevuje teze, že slovanská mytologie je odvozená od, od indické. No, tedy z toho by někdo mohl odvozovat indický původ slovanu. Nicméně ani přímo v rámci obrazení se z toho nestalo větší téma jak jsem říkal na začátku, ten narativ byl prostě vždycky takový, že slované od někud přešli. A pokud jde o nějaké obrozenské mystifikace, méně seriózní a více ideologické teorie, tak to většinou bylo naopak, jo, než že by měli Češi přijít z Indie. Jo, Josef Šafařík ve slovenských srožitnostech i jinde, po tom, co změnil názor na Kolára, tak on prosazoval tezi, že slovanské národy byly v Evropě od jak živa. Jo, už v době předhistorické. Z čehož pak že jo, jiní odvozovali právě tu jejich vznešenost. No především tím, že je stavili do protikladu k Maďarům, které jejich jazyk, tak říkají usvědčoval z aziatství, A tedy z barbarství. No, případně se původ Čechů odvozoval od Keltů, nebo obráceně, že, jo, tedy, že Keltové měli být potomci Slovanů, tam zase vznikaly konstrukty od, od Karla Vinařického, třeba o tom, že blaník měl roli v keltské mytologii a podobné alegrace. Jo? Ale zkrátka od zhruba druhé poloviny 19. století, od 40. let, tedy ty snahy o stotožňování Čechů či Slovanů s Indií, v podstatě zmizely. Jo, čeští obrazenci se začali poznávat spíš u jiných malých evropských národů. Psali si o švýcarech, o Severanech. Samozřejmě i Rové nám byli blízcí svými snahami o nezávislost na nějakém větším celku. Že to známe z díla Karla Havlíčka Borovského, ale je odinut. A po Kolárovi už, aspoň česky, o indickém původu Slovanů nikdo moc nepsal. No částečně tu štafetu převzali slovensky píšící Slováci. V první řadě byl o tom pevně přesvědčený Ludovič Tur, myslím, že bez větších debat nejvýznamnější postava slovenského národního obrození. Jo, ten mimo jiné napsal, cituji, a fakt se omlouvám všem Slovákům za mučení jejich řeči, ale přišlo mi nemožné to přeložit do češtiny. <kým> Národ náš, o čom mezi znatelmi vyjazd žádnej, ani nejmenší pochybnosti nět, siahá povodom svým do Indie. Kolísky a pestovatelkyně panteismu. Konec citace. Omlouvám se něké, KL jsem prostě nikdy nezvládnul. S tím, že tady taky už turášlo šlo do nějaké míry o snahu vymezit se vůči Němcům. Z Maďary to bylo snadné. To byli prostě azijští barbaři to už jsme si říkali. A Němce zase štůr řadil do Perzie. To je taky zajímavé. S tím, že já teda nevím, jaké proto měl důvody. Opět slovenská historie je pro mě jako neprobádaná oblast. Prostě I to moje, mimo mé časové možnosti, ale uh, jestli se dívá nějaký znalec slovenského národního obrození, tak mi můžete napsat. Uh, já mám totiž podezření, že, že to bylo proto, tedy, že proč Štur řadil Němce jejich původ do Perzie, takže to bylo proto, že Perzie prostě už od role řecké antiky má roli takového toho prané přítele Evropy. Jo? Že řecko-perské války zkrátka jsou takový nějaký milník ve vývoji evropské civilizace, že ti ty hrdinští řekové prostě zabránili nějakému poazíštění Evropy. Jo? Ale nevím, to je moje teorie. Každopádně ironie je, že stopy perského či iránského jazyka mají právě spíš slovanské jazyky. Že, slovenský výraz pro tchýni, ruský výraz pro psa, český pro topůrko, sekiru. To jsou všechno výpůjčky ze zperštiny. Když netuším, jestli to něco vypovídá o našem původu, nebo jde o jenom že o mezikulturní kontakt, opět nejsem historik. No. Každopádně po Štúrovi a Kolárovi už stopy v tomhle našem pátrání tak trošku mizí. Při nejmenším na Slovensku se nikdy nestratili úplně, Prostě, ale nevím, v roce 1897, tu teorii zmiňuje Matthias Murko, v posledních letech se tomu věnovali docenti Gafrik a Podolan. Ovšem oba naprosto kriticky, střízlivě. Jo? Prostě to jsou vědci normální, to nejsou žádní diletanti. A pravda prostě je, že na indický původ Slovanů věřil Kolár a nějaký čas taky Šafařík, možná o tom trošku měl nějaké přesvědčení Jungman. Ve druhé polovině 19. století se občas podobné zmínky objevovaly v nějakých trošku okrajových slovenských textech, ale ve 20. století už tuhle myšlenku opustili i ti nejokrajovější slovenští vědci. O těch významných nemluvě. Pro ně to prostě byla jen taková dobová zajímavost, vycházející z kolárově nedostatečné znalosti sanskritu a starých slovenských dialektů. Hm? Navzdory tomu očividně, tahle teorie přinejmenším nejmenším na Slovensku přežívá přinejmenším ve formě lidové slovesnosti dodnes. No a mně se nepodařilo najít žádný psaný zdroj, pokud někdo o něčem víte, tak budu fakt strašně moc rád, když mi to budete moc poslat. Protože mi zkrátka přijde fascinující, jak dodnes v určitých slovenských kruzích přežívá to naivní obrozenské uvažování o národě. Podobně, že jako my v Česku dodnes prostě máme ten spolek těch obhajovatelů pravosti rukopisů Králové Dvorského a Zelenohorského. V obou našich národech prostě přežívají tady ta zvláštní rezidua toho, nechci říct letanství, ale prostě těch nedostatečných znalostí té doby. Že? To jim ani nemůžeme vyčítat, že si tyhle věci mysleli, protože prostě věda tenkrát byla úplně jinde. No, jako jediné, co jsem zjistil, je, že na Slovensku existuje jakási Slovenská národná rada obrodenia, která mimo jiné tvrdí, že Ježíš byl Slovák a že Slováci byli první evropský národ, starý 8 000 let, druzí jsou velšané, staří 4 tisíc let, kdyby vás to zajímalo. Jo, ale Tohle je prostě úplně klasický případ takových těch pomatených rusofilů, kteří hledají spásu ve sjednocení s Ruskem a v Putinovi. A západ je katastrofa, degradace a 150 pohlaví. A to všechno je okořeněné nezbytnou dávku ezosraček, které jako vždycky reprezentuje C.G. Jung, synchronicita a kvantová mechanika. To je prostě vždycky, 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 když nějaký ego, tak tam musí být Jung a synchronicita a kvantová mechanika. Mám to někde vypsanou citaci, ale přestal jsem do spolupracovat s Mimochodem, až se budete pořizovat iPhony, tak zapomeňte nás na, na, dokumenty ve Wordu. Ale cituji tady ze stránek tady té podivné slovenské společnosti. Naši předkovia předko vyznávali ducha, teda energiu, která by se dala pomenovat jako mysel Boha. A oni vedeli, že táto energie je přítomná vo všetkom. Vo hvězdách, v kameni, rastlinách, zvěratách, člověku, mimozemšťanoch. Kvantová mechanika a i teorie geniálného západného myslitele C.G. Junga v jeho teorii o synchronicitě dokonale dokazují existenci ducha, tedy, teda mysli Boha v tomto vesmíre, v této dimenzi. My Slováci konečně odhalujeme náboženstvo, duchovnost našich předků. Tímto konečně zahajujeme likvidaci vatikánského úmyslně sfalšovaného křesťanstva. No, prostě naprosté šílené pindy, ale Možná jsem to radši měl přeložit do češtiny, fakt se stydím za svoji slovenštinu. Sorry, Slováci. Jo, a tady, ta, tady, ten spolek, oni mají mimochodem i vlastní ústavu, která je zcela otevřeně nacistická vlastně. Prostě. Mimo jiné obsahuje článek o tom, že trest smrti je možný v případě prokazatelného genetického a duševního poškození z nemožností změny nebo něco takového. Eugenika nacistická. No, no a ty si se všechno moc pěkný. No, není. A, ale bohužel ani tady jsem nenalozil zmínku o indickém původu. Moje teorie je ta, že tady ten proud zatlačilo koloniální uvažování, které udělalo z Indie kolébky kultury Indii smradlavou, špinavou a línou zemi vyžadující obětavou zprávu bílého muže. No, Aspoň samozřejmě v kruzích tady těch Magorů. Ale zároveň očividně platí, že když to jednou pár dost významných lidí zmínilo, dodnes to v lidové slovesnosti nějakým způsobem dokázalo přežít jo, hádám, že pro určitou skupinu lidí zkrátka autorita Štura, Kolára nebo Jungmana byla dost velká na to, aby jejich tvrzení přijal jako pravdivé a neměli potřebu ho nějak konfrontovat novějšími poznatky. No ale, jak jsem tedy říkal, bylo by pěkné, kdybyste mi mohli pomoct se dvěma věcmi. Od Slováků by se mi hodily nějaké psané zdroje z co nejnovější doby. No samozřejmě můžou to být nějaké blogy nebo zapomenuté knížky, cokoliv pofederního. A od Čechů bych zase rád věděl, jestli jste se s tuhle teorií taky nikdy nesetkali právě v případě nějakého strýčka přes dvě kolena na rodinném obědě. A od všech diváků bych rád slyšel, jestli znají někoho, kdo razí další ty dlouho vyvrácené koncepty z doby národního obrození. Případně o jaké věci se jedná. Protože to myslím jako celkem neproskoumaný fenomén. A vysvětlení tedy těch obhajovatelů pravosti rukopisů nebo slovenského Ježíše by asi vyžadovalo spíš práci psychologů a sociologů, a antropologů, nevím, spíš než literárních historiků, ale víte jak, každá ruka navíc se může hodit v celém tom obrovském odborném diskurzu, který se společnými silami snaží pochopit toho, co nejvíc o lidech, přírodě, vesmíru a vůbec. No, to je asi všechno pro dnešek. Bylo to zase takový trošku... Taková odbočka někam, kam na tomto kanálu úplně obvykle neodbočujeme, ale znáte to. Jestli jste se něco, něco naučili, nebo se vám video líbilo, tak dejte like, odběr, sdílejte, komentujte. Hej, furt prostě jako odebírá asi tak 40% diváků tohle kanálu. já vím, že jsou to hlavně maturanti, co si přijdou pro rozbor jedné knížky, ale víte, jak mě to zvedne ego. A co ještě, co musím říct? Máme sociální sítě, Instagram a Facebook, máme Hero Hero, Máme s Danem nový podcast Kocůři paní Figové, Harry Potter podcast. Já mám Instagram, pan Bulbasmaška, tam dávám pokémony. A nevím, nevím, co bude příště. Jsem takový, jako jasně, že ještě budu muset dělat něco s maturitama. Hodím tam asi výsledky uh, na střední z češtiny, to mě vždycky zajímá, jak to, jak to naštelujou. Samozřejmě hodím výsledky maturitních těch didaktiáků, až to bude, to je každoroční klasika. Ale nevím, jestli se mi chce ještě dělat rozbory knížek. Fakt jako jediný, co ještě mám jako velký rest, je udělat znova kytici a máje, tady ty věci, které jsem splznil v počásích tohle kanálu. A možná pak zase udělám nějakou maturitu na nečisto a maturitní stream, kde budu dělat nějaký rychle rozbory a tady ty klasický díly, díly potítka, už prostě budu dělat spíš nějaký tady ty historické nebo literární zajímavosti. Než abych rozebíral ta artefa furt dokola, to, už, to je nuda. Nic, to je, už přemýšlím na hlas. Nezdar.